Tak co? Kam jdeme? Ukaž, kde jdeme. Jedu za tebou. Fajný, žlutý vláček tady je. Co? Tam se nemůžeš. Tam píšou, aby jsme na to nestoupali, víš? A to nevadí. Jenom se dívej. Můžeme se jenom dívat dneska. Bohužel. Ne? Pojď se tady pojď na ten velký divý. Ten? Tak pojďme dál, tam budou další vláčky. Pojď a půjdu s tebou, jo? Dej mi ruku.